přišla nabídka vlastně mému agentovi, že by měl Baník zájem. Poté skontaktovali Vansdorf, nabídek bylo víc, sám jsem byl překvapený, že i bylo tolik z ligy, ale vtáhlo mě to do Baníku a jsem rád, že se to povedlo a doufám, že pomůžu manšaftu postoupit do první ligy zpátky tam, kam Baník patří. Dá se říct, že jednali rychle, konkrétně. Fanoušci zázemí, je to tradiční klub a bude se bojovat o titul, o postup, takže tady to převáželo. Tak samozřejmě jsem věřil jsem, že se můžu prosadit v Německu, ale o tom, jak jsem skončil v Německu, tak tam byly nějaké nabídky z zahraničí, ale rozhodl jsem se zůstat v Čechách. No a po podzimu je tady nabídka Baníku, kterou jsem přijal a jsem strašně rád, že tady můžu být a jak říkám, musím ale postoupit do první ligy. To je už dlouho, ale vzpomínám úplně v tom nejlepším, prostě tam vidíte to zahraničí, to zázemí, ten přístup, je to prostě velkoklub, který hraje pravidelně ligu mistrů, takže vzpomínám jenom v tom nejlepším. Pro mě v tu dobu bylo 17 a prostě ty hráči byli na úplně jiném levelu a bylo to všechno rychlejší, technickější, že zvládali prostě kontrolu toho balonu jako ve velké rychlosti, takže to jsou prostě hvězdy světového fotbalu. Byl tam Hulk, který teď hraje v Číně, Bruno Alves, Lisandro López, Lucho González, takže asi tady ty čtyři byly tam největší jména. No tak všichni se těšili samozřejmě, že přijede Baník a fanoušci tam vytvořili super atmosféru a bylo to asi remízové utkání, si myslím. Takže doufám, že teď těch tříborových zápasů pro Baník bude víc. No, zlom nastal asi v Sokolově, kdy se povedlo dát dvě branky a pak mi tam padalo až do posledního kola, kdy jsem dal vlastně ten poslední desátý gól. A doufám, že podobně se mi bude dařit, že pomůžu góly k postupu do první ligy.